Ahoj děti, strana nadepsaná G2 je zakončena pátým cvičením, které zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, řešení porovnáme, dejte se do práce. Tak výborně, máte hotovo. Co jste udělali nejdříve? Přečetli zadání. Tak já si ho přečtu také. Přečti a vyber. Jdu číst věty a budu vybírat zakončení z těchto slov. Magda cvičí. Výběr. Jogu. Módu. Soju. Dívám se na obrázek. Tak tohle je Magda cvičí. No a tento cvik zajisté patří do cviku, které se nazývají yoga. Takže Magda cvičí jogu. Možná, že cvičí i modu, protože je velice moderně oblečená. No a jestli se tenhle ten cvik jmenuje soja, to nevím, ale to se nepozná. Takže Magda cvičí jogu. Druhá věta. Igor dává výběr. Fúry, body, góly míč letí do branky, takže tomu se říká gól, takže Igor dává, no a možná, že jich dává víc, takže góly. Tak, to je výběr, no a když by jich dal opravdu hodně, tak asi to družstvo vyhrálo a dával by vlastně pro družstvo i body, ale to se poznat nedá. Tak, kontrola. Budeme svíčit zeleně. Výborně, svítíme. Takže správné řešení. Magda cvičí jogu. Igor dává góly.